ra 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 ti ra ra ra. To je roztomilý filmovat tady na břehu. Víš, že se ze svý dcery zblázním a to ještě miluju. Na co bys chtěla radši zapomenout? Na takovýhle vagon, ačkoliv člověk nemá chtít zapomenout na nic. Protože někdy je to povzbuzení, někdy je to varování. Hlavní ideolog třetí říše se jmenoval Alfred Rosenberg. A to byl člověk, který ideově zdůvodňoval všechno, co se dělo. A jednou ho pozval Hitler a ten Rosenberg si psal deník. A po zkuse s Hitlerem si napsal. To, co mě říkal Hitler o koncentračních táborech, nenapíšu, ale nikdy to nezapomenu. Totiž my jsme s Jirkou si plánovali, že když to nepřežije nikdo než my, že budeme bratři a že si dáme jméno Janák nebo Janota. Jirka bude autozávodníkem a já budu letcem. Samozřejmě, že pojedeme kolem světa, že tím začneme náš nový život. Chuť mého života je veselého druhu, je to jako moučník, je to jako tvarohová buchta. Já myslím, že Arabové a Židé v tuto chvíli se nedohodnou ani za živání na hřbitově. A trvá to 3000 let. Doufám, že to jednou přestane, protože jsou to bratranci. Ale zatím se dohodnout nemůžou. Protože oba chtějí jednu věc, která není dvakrát. Zemi, moře, nebe. Arnošt pak vyprejsk odsud, co mu zbývalo chudákovi. A tak my, já jsem tady měla, pak to byl jeho největší kamarád Ota Pavel. A tak jsme byli s Otem Pavlem, tak jsme chodili zase někam vždycky si sednout, nebo chodili do divadla za mnou a povídali jsme si o Arnoštovi. Co bude dál, nikdo neví. Je pravděpodobné, že k zatýkání nemusí dojít, ale nikdo to zaručit nemůže. Může to začít za měsíc nebo za půl roku. Neřiď se emocemi, city, ale rozumem a rozborem situace. To je žirádlo, ne? To je žiraso. Kdyby mě zbývalo 13 vteřin, tak bych si odepěl hodinky, aby mě to neznervozňovalo. Pak bych si udělal rychle dobrý kafe, nebo bych si ho nalil. V klidu bych si ho vypil. A pak bych si řekl, jaká je to kravina, jak rychle ten život prchá, že už mám jenom 2 vteřiny. A opřel bych se hluboko do židle, abych odešel spokojen v klidu. A nejradši bych se vypařil. On píše jako anděl, ale přitom to je takovej darebák. Co budeš dělat beze mě?
No, možná si oddychneš. Možná, že někdy si na mě vzpomeneš. Možná, že se usmíješ. Možná, že budeš vypadat jak v dešti. To já všechno nevím, protože nejsem prorok. Ale jistě to dobře dopadne.